Takže čaute lidi, zdeme já Smysak 10 u dalšího dílu z Bedbatimu a jsem tady s Daskem. Super. A je to pátý díl po nějaký té době. Teď jsme neměli moc času, no jako měli jsme čas, ale když byl jeden na počítači, tak druhý nebyl a prostě jsme se moc nesetkávali a dneska konečně je den souzený k tomu, aby jsme natočili další díl, že jo? Jo. A půjdeme do ledru. Jupi. Tak to zapal, Dasky. Tak jo. 3, 2, 1. Sakra, on to nefunguje. Jdem tam? Jo? Tak tam skoč první, já tě pustím. Děkuji vám. Tak, děkuji ti. Hele, tady jsou ovce. Já jsem se mohl dostat ovce. Ty vidíš tu ovci, ne? Já něco zkusím. Co, jdeš zkoušet? Aha. Co je? Já nás teleport nechám domů. Cože? Kam žádná to teleport, ne? Nevím, k nikomu domů. No co, tak si dáme home. To je pohoda. No. To tady podle mě někdo postavil. Ale zajímavý, tak to je tady. Tady těžím nederek. Kdo ví na co... To je ti úplně k prdu, ale. No, třeba se nám na něco bude hodit, co ty víš. Já myslím, že bychom mohli začít hledat pevnost. Vidíš pevnost? Chtěl by to glowstone. Nevidím, jo. Ano. Tam dole je láva. Mohli bychom si udělat nejdřív, než sem půjdeme varný stojan. Nebouchej do něj, jo. Varný stojan a udělat si tu proti lávě. Proti ohni. Hele, Tam mě když tak to... Co? Jo, to ber. To ber, to sám bude hodit. Za to bylo dřív hodně expo, nebo ještě? Nevím. Vím, že tím jsem se dřív hodně expil. To šlo, no, ale... Ale mám ten, jak se to jmenuje. Kvart? Ne, já jsem Glowstone? mám. Cože máš? Glowstone. Jo. To je nepříjemný ta láva tady. Ta láva by se měla zadělat. 51 mám glowstone. To jo, to jde. Máš nějaký torčky? Já mám staka něco. Takže to... Já myslím, že tady se nám točky moc nebudou. Ale jo, hodí se. Někde je tma. Máš zapnutý jas? Nevím. Možná jo, možná ne. Ale spíš ne, protože tu mám takovou tmu. No, tak to máš jasně, no. To zapni. Cože? Co zapni? Tak jo. Možnosti. Nastavení grafiky. Když dáš escape, tak tam máš nastavení na grafiku. Vygenerována vzdálenost 8 čanků, to bych měl změnit nebo ne? No ne, grafika tam dole máš jas. Grafika pěkná. Jas? Jo, tady je jas. Já to mám úplně jas tmavý. Úplně ne. Mám si to dát na 100%? Jo, na 100%. Já jsem to měl na 0%. No, tohle je jiná, to je úplně boží. No, a kdo se mi to líbí, ale tohle video dneska na YouTube nepůjde, protože nejdřív na YouTube půjde hardcore, který jsem natočil. Který už tam jakoby je. Cože? Já, ale glowstone, tady dole je glowstone. Kde? Úplně u lávy. No tam. Tam radši nechoď. Já jsem se šel. No, abys tam nespal. No, jsem říkal, nějaký doma ty zlatý tyčky máme, jsme si mohli udělat varný stojan a lektvar. Ne, počkej.
Když já mám tu No. obrana proti ohni, dvakrát obranu proti ohni 4 mám. To ti bude možná vadit, hele, radši to neskoušej. Nebudu to zkoušet, ale bude mi to vadit, no ale ne tolik. Počkej, Tak víš, tak- můžeš tady v pekle zadělat lávu? Jo, můžeš. Ne, já to akorát pohoršuju. Ale tady je hned tady dole, jo. Je. Ale když je to strašně hluboký. Ne, pomoc, láva. Jsi v lávě? Ne, ale tím, jak zadělám tu lavu, tak to víc přetejká. Ježíš Aha. Maria. Já hořím. Ne. I tak mi to něco dělá, ty jsi měl pravdu. Ne, tak glowstone té lávy těžit nebudu raději. Fuj. Ty jsi mě portal. Gásta jsem slyšel. Hej, ale víš, čeho jsem si úplně všiml teď? My za celou tu dobu, co to hrajem, nemáme luk. Já zatím luk nepotřebuji. No, na to by se nám to hodilo. Pojď za mnou, našel jsem dva glowstony. Nejsou No, tak hlavně potřebujeme najít to. pevnost. Potřebujeme hlavně najít ten forest. No, teď jo. Tak já jdu hledat ty kopej. Jo, teď jo. Počkej, kde slyším toho Gasta? Slyším Gasta. Tak řekni, jak je portně. Ježišimaria. To je zvuk. Ježíš, nebuď tak kukňouranej, Gaste jeden. Nikdo ti nic neudělal. Nedělej, Gaste, nebuď blbej. Já vypnu ty zvuky. Ne, já jsem blbej úplně. Kolik máš levelů? Já 25. Já 10. Tak jsem Co to já je? jsem nedávno enchantoval. Mhm. Jsem tady dlouho nehrál, že vlastně. Ty jsi tu dlouho nehrál? No, tak jako co to bylo. Glowstone. Tak já myslím, že bychom mohli najít nejdřív ten a za chvilku bychom zavolali. No. Já bych točil dneska všechno. To je dobře. Času máme dost a když to bude delší, jo, tak to nevadí. Mám 25 glowstoneů. To je málo, ne? Ne. Jo, ale je ho tu víc, no, jenže všechno by spadlo dolů a dolů se mi nějak jít nechce. Tam dolů pro glowstone? Tak proč ne? Ale jo, je ho tu dost. Jako je ho tu víc, no. Já nevím, jestli ho budu brát. Když portnout, já ho tady mám. Jo, port. Já tě vidím, hele. Jo, tak tady je to dobrý. Mám 50 glowstoneů. To je dobrý. Ten gast je otravný, já se snad vypnu zvuky. Jo, udělám to. Možnosti. Hudba a zvuky. Já ho vidím toho Přátelští dobra. Já ho jdu mobové, zabít. okolní prostředí. Nepřátelští. Jo, hele, mrtvý, já jsem ho zabil. Já jsem toho gasta zabil. No, tak to je dobré. Získá za to něco? Jo, ty věci. Máš tu jeho slzu? Jo, tu mám. To se vám bude hodit do toho. Do nějakých lektvarů. Jo, no. Sice nevím do kterých, já to moc neumím, ty lektvary. Já trošku, jo, ale moc taky ne, no. Teď to prostě bídá. Ty kráso. Vezmeme si tady barbu. Já mám... Já jsem našel hrát. Našel z toho. Jo, mám hrát. Porč. Jo, hned. Jo, super. Kde Jo, to máš? je? Kde to máš?
Tam dole, vidíš ho? Jo! Blaze, jo? Chceš to riskovat, jo? Kde jsou blazové? Ne, jako ve Fortress budou blazové. Budou, no. Ty krásu, tady ten proud lávy mě dost znervózňuje. Ale nemáš štěrk náhodou? Štěrk náhodou nemám. Jsem se zbavil úplných kravin a vzal jsem si jenom meč, krumpáč, torčky, jídlo a to vše. Jo, ale Já jsem v hlavě. tyhle ne... Jo, ne, Ty krásu, láva. zabil jsem gásku, Ne, zabil jsem láva, ho. ne. Ty u mě. Jo. Jsem myslel, že po tobě jde ten pigman. Ne, po mně šel ten druhý bod. Tenhle, hele, mám to, hele, píšku. Co máš? Píčku. Blaze? Jo. Tyhle cihly jsou hezký moc. Kdyby jsem si nějaký natěžil. Ti jsou moc hezké. Tyjo, teď jsem jen tak prošel kolem hlavy. Tyjo, obrana proti ohni a mě to stejně udělá... Jak ti nerozumím moc, sekáš se mi? Slyšíš mě? Jo, teď už jo. Dobrý. Je tady další blaze. To tady není nic. Ne, vlastně, tady to vede nahoru. Jo, tak já tady chodím. On už tady je prozkoumaný. A vidím Blaze. Mít luk, tak ho sejmu, nedaleko. Myslíš, že je to prozkoumaný? No je, no. No ale jiná pevnost už tu nebude v pekle, ne? Ono jich je víc. Jo. Jo. Já jsem pekle nikdy moc neočumoval. Tady byly 2 spawnery, co tady vybraný. Co, oni jsou zbořeny, ty spawnery? Jo. Joj. To byl bez tak tvůj brácha. O, Myslíš? možná jo. Já jdu hledat další, no. Já tady kopu ty cihly, ty jsou hezký. Ty netherblicky, nebo co to je. Ty jsou hezký. Pum. Ne, no. Jo, asi máš pravdu, že je to prozkoumaný. Jo, tady je zadělaná láva. To by asi nebyla bezdůvodně. Magma cream. Magma máš? cream. Ne, spadla mi dolů. Ne. Blazy. Já mám další hrát. Nekecej. Nekecám. Nekecám, fakt. Já chci zabít Kouknu. Blaze. Já tě Já ho portnu. nedám. Já tě portnu. Můžu? 3, 2, 1, port. Ne, nepovi. Tu? To je další hrát, jo. Hele, koukej, vidíš Co? to? Tady vidíš. Oh, Čeká, Česka! nevybírej. No, vůbec nic není. Zlatý, Tam si další. tam je. Můžeš se do počkej. ní kouknout, ty koukni se do ní. Tady je další. Počkej, to jich je tu tolik. Zase to samý. Diabrnění z Gold Eye God a křesadlo. Na koně? Diabrnění na koně, no. To je super. Ale tady jsou ty houbičky. Hobičky do šejka. Jo, jsou tady, mám tady houbičky. Hobičky do šejka. Jo. Je. Jo, Teď tady těch truhel bylo hodně. ale tady je další. Truhla, jo. Co v ní je? Jo. O, za to Cože? železo. Nič ty truhly, když tak, Jo. nič je. Aby jsme do nich nalezli Jo, tak já jdu zničit. sami. Já nemám sice sekírku, bude to chvilku trvat, ale to nevadí. Ale mám No. makrým. Tak s tím nebojuju kousek od lávy, ať ti nespadne dolů. Protože mě spadl dolů. Ale zabil jsem ho, no. Z něj nepad. Z něj nepad. A mě možná taky ne. Ale tady je další.
Taky nepad. Monster malých to myslím, že To je nepadá. blbý. Jsi šel nahoru, jo? Kudy jsi šel? Jo, ty myslíš, jak jsi říkal houbičky Leatherbardy, jo? Ale spawner. Ty jsi- Spawner na Tak mě bajze. portni. Jo, kill. Jo, ty jak jsi říkal houbičky, tak to si myslel Leatherbardy, jo? Jsi tu, hej. Děláš spawner. Tady za rohem, tadyhle, hele. Tady je. Počkej, naexpíme se, pojď se expit. Si dáš na ránu. No, nevím, mám 12 beru. Tak to si dáš na ránu. Počkej, oni mají tak málo, to se mi nezdá. Pojď dál, pojď. Ne, tak ho nedáš na ránu. Kolik máš tyček? Kolik máš level? Já 27. 27, já 3. Tři. Kolik máš životů? Já 3 Ty tyčky. krásou tady jich je. Mám ho zničit. Ten spawner. Ne, není čeho, to se nám bude hodit. Oni se nespawnujou nějak. Na tom se můžeme expit, to dává docela dobře. I rychle to vynáší, rychle. Pojď dál od tady tu, pojď dál odsud. Tam hned spawnu, hele. Hele, už tam jsou. 6 tyček. 4. No ale na to jde taky udělat nějaký XP farma, ne? Na Blaze. No ale ne automatická, nejde. Oni si zapálili spawner. Jsi do mě Já fláknul. jsem chtěl uhasit spawner, tak jestli jo, tak promiň. Další Blaze. A máte to vy. A sakra. Jsou celkem nebezpečný, no. Jestli. Mám 13 těch tyček. No, Kdybys to... 8. Co? Jak máš lobolo? 17. Jak Ale máš lobolo? 17, ale tyjo, kdyby šli udělat meče, jako že by si dal místo normální tyčky. Kdy já meči, tuhle tyčku. A mělo by to třeba Sharpness 1 hned. Teď jsem si toho teprve všiml, že Blaze je něco jako ten skeleton. Protože on po tobě střílí oheň a skeleton po tobě šípy do háje. Ty, jedem Blaze. Ty do mě strefil se. Já mám Já 29 17. level. A ty nemáš ještě enchantlý brnko. Jo, a máme doma ještě 55 diamantů. Že ne? Jo, těch jo. jo. Počkej, nechám jich tam naspawnout No, víc, to bych počkej za rok. nedělal. Protože pak z toho možná ani nedáme. Pojď, já tady udělám takhle. Prvé Já tam je tady jeden. udělám takhle schody. Takhle tudy tam budou chodit. Prvé jeden tam Ale je. já ho jdu zabít. Už 2. Tak běž spát, běž pryč, jo. Já si to tu nahoře. Jsem si dal taky home. Home. Ne, set home. Ale další varka. Set home. Další varka Sedm pakovní. Blaze. Blaze. Ha. Mám tu home. Už mám 5 homeů, hele. Jo, tam to se má. Ano, tak tím jenom si. Kolik máš Tak, legendvardů? 3. Máš nějaký? Tady jsou teď těch, tady je hodně, Míšo, Kde pojď, jsi byl? pojď teď. Musíš tam prostě vletět. Já už mám 30. level, jo. Ty jsi mi to tu zaděl. Tak já jdu warp enchant. Jo, co si chceš enchantnout?
Víš, že tvůj brácha zabil Já se draka? první. Jo. Už ho zabil, jo. Takže si budeme muset najít asi svůj end. A nebo si tam bude... Yes, obrana 4 nerozbitnost Ty 3. se máš. Jo. Ty takový šitky padaly. Jo, 21 tyček. Mně přijde, že na tady tom serveru to mám nějak nastavený, že mi padají nějak to, jenom dobrý. Kolik máš na meči, Sharpless? 3? No, Sharpless 4. 3 mám, no. Ale já si možná udělám pak do té arény, jestli tam někdy půjdem, až bude hotová. Tak Je PvP arena, už je hotová. Vše, ale je to jenom prázdný, zatím to ještě goldu dělávat. Jo, teď jich tam je hodně, teď jich tam je! Ho! Neštvěte mě, hoši. To mě fakt padají super věci. To věřím. Kolik máš těch tyček? Nebudem celý 15. díl tady to tyčkovat. No jo, celý díl tady budem zabíjet. Ty mi ubíráš taky Mám do do mě. tebe fláknout. 11% jednou. života jsem ti sebral. Ubral jsi mi 1,5 To je HP. celkem málo, když máš bry... No, když máš bry. No, Teď já do toho fláknu. kolik mám Koukej se. teď? No, 83. 72, no. ty jsi mi ubral... Ty jsi mi 72. ubral 1%, jo? Ne, 83 jsi měl a pak jsem ti Jo, ubral na takže taky 72. 11. Ty jo, teď jsou tu 3. Jo. Počkej, hlavně do mě Mám flákni. 28 tyček. Stačí mi jenom o 105 na tom meči. Trojka, ne? Až a 5 potřebuji. To je nejlepší. No je to nejlepší, jo. Ty používáš ten rychlej krumpáč, já mám taky diamantový, no, ale normální jaksi. Jdu pozdě. Ne, nejdu. Ten je můj. Mám Mám čtvrtý 21 level. levelu. Já jsem pak enchantnu asi ten Pátý. krumpáč možná. Jo, tak budeme v tomhle díle tyčkovat, ale musíme přijít, co budeme dělat v 6. díle. Mně se jak pro ty koně nechce, no. Víš, kde jsou, No, já ty vím. máš u homu. Že jak je od toho klejového biomu ten home daleko, jo. Promiň, já jsem do to toho jednou nevadí. fláknul. Jo, furt hodně životu. Kolik těch tyček mám? Pak Já na myslím, že konci toho... ono už to je docela dlouho, takže Myslíš? bychom to mohli ukončit. A nebo ještě Co budeme hledat? hledat. Česky. Tak jo. Jo, 6. Ty, Blazy, jeden. Pitovej. Zabil tě. Už spolu voláme 40 minut, hele jako. No tak jdem hledat, pojď. Já půjdu tudy. Tak jdem, no. A tady je další dost cesty. Pigmene, nemám chuť tě zabíjet. Myslíš, že mi ten pigmen věří? Další Blaze. Jo, Možná další spawner. Vitr Jo. skeleton. Já se ho bojím. zabij. Pojď por. Štěstka. Já mám další Já českou, se jsou ho tam bojím. vybrný na koně. Já jsem nikdy s Vitrem nebojoval. Za to. S Vitr Životní nic skeletonem. neudělá. No, nic mi neudělá, jenom mi dá černý srdíčka, viď. A teď prdu. Nic neudělá, jenom že se nevidíš na hápečku. Sice jsem mu dal na 2 rány, jako no, ale...
Cože? Že máš silný meč. Že máš silný meč. Co jsem získal? 3 uhlí, 3 kosti. 3 uhlí, jo. To není moc dobrý. Ale tak oni z toho ty hlavy za stolik nepadají. A to bychom nějaký v dílu mohli zabít Vitra. Ale Vitr je těžší než drak, nebo ne? Říkáš, že teď vůbec neslyším. Že Vitr je těžší než drak zabít. Vůbec moc nerozumím. Je Vitr těžší zabít než drak? Já myslím, že... Ne. Někam. Tam jdeš. Prostě. Tak já myslím, že Jo, tady tlem to. jsme to mohli Ale- ukončit. Musíme vymyslet, co uděláme v 6. dílu. Myslím, že tahle série je celkem dobrá. Co si myslíš ty? Nebo. Či dejte like nebo A- odběr. Kdo je dobrý, Jsem tak rád, já ať tam jsem napíše poslouchal. do popisku, co máme dělat v 6. dílu. Že jo? Což asi nám nikdo nenapíše. Možná můj bratranec. Bohy. Ale uvidíme se. Uvidí se. Protože jeho tohle série baví, ale uvidí se. Proč se zapálil? Kolik máme Šest odběratelů nebo že pět. ještě? Kolik máme 6 odběratelů? nebo 5. Chtělo by to, aby přidali nějaký odběratel, Jo, slovo to bych pro chtělo. to chtělo. Že takhle s tím zase moc nic nedá natočit. Tak pojď ke mně, ať to ukončíme. Tak pojď na mě ty, pojď na mě Další ty. spawner. A teď už můžu Jo, mám, vykopat. nekopej ho. Tak jo. Ne, já ho vykopnu. Takže tohle byl závěrečný Takže- odkopání spawneru. A my se s vámi loučíme, že jo? Je. Ano? No. Takže čus. A-